To se musí natočit, jinak to nikdo nebude vědět. Tak Kubo, jedem. Můžeš to zakusovat česnekem. A ty mu zase stopuj, jo. Ty jsi zákeřnej celkem, jako. A vždycky mi tu feferonku musíš ukázat do kamery. A jeď. Ty jsi dobrý. Můžeš Jo. Můžeš dát další. Polkni. Napít. Kubo, ty vole. Píši, on se nechtěl napít. Jsi se napil. Tak dělej. Tak teď se napiješ. Ty to bys mohl být diskvalifikovaný, já musel bys si ještě jednu. No polkni To to. borec celé. Napij se. Jestli jich dáš opravdu 12, tak je borec. A tu feferonku mi nejdřív ukaž na kameru, takhle, že ji máš. Tak a teď ji strč do huby. Ty vole. Tak jink, vole. 12 feferonek naraz, ty vole, tě roztrhne prdel. Chceš ten střík nebo to sněh? Nechceš ho? Ona tě nemůže mluvit, ty vole. Ale může. Díky. Ty ho furt podceňuješ, ty vole. Netoč se na ty židle, já tě nemůžu zabrat. Ukaž mi mezi zubama, že máš feferonku. Počkej, pojď blíž. No, něco tam je. Taky nevisí. Ale ty jsi nekomentuj. Dělej, jest, políkej, napít. 16stupňový pivo. Tak, feferonku ukázat a šup si do huby. Tak šup. Máš plechovou tu držku. No Kubo, ale tak jako jedu, takhle nepůjdeš do Guinnessovky, ty vole. Kolik mu zbývá ještě? 9 ještě, tak dělej, frajere. Píši, dej povel. Kubo. Ještě si na to. Kubo. To nemáš na to. Tak to přiznej. Kubo, už jsi pil? Jestli na to nemáš, tak to přiznej. Už si pil. Jestli na to nemáš, tak to přiznej. Co? Tak to tam nafrkej. Dělej, košti, všechno. Naper to tam. Hoď to tam všechno. Jestli na to nemáš, tak to přiznej a ty piva si platíš. A hned jako. A ještě mu ty 200 dáš navrch. No jako to každopádně. Takže je tam hoď všechny, Kubo. Dělej, furt lepší než po jednom. Jo. Jinak budeš diskvalifikovaný. Tak Kubo, ty jo. Ty tady vzdycháš, to je strašné. Jsme říkali, že to nedá. Já jsem řekl, že to nedá. No, my jsme říkali, že Ty vole, tak nás zklameš, ty vole, zase bude mít Máš na pravdu. to. Já jsem to Řekni věděl. jo nebo ne. Hoď to tam celý, Kubo. Kubo. Kubo, řekni jo nebo ne. Máš nebo ne. Hej, Kubo. Ale to na internetu, takže bacha na to. Kubo, dej, Máš na to. dej to. Nedá. Máš na to. No, Kuba to dá, Stando, ty mu nevěříš. On na to má. Máš na to. Evo má na to. Ty vole, Kubo, ty jsi myslela, že na Jo, to nebo máš, ne. no, ale tak... Řekni, máš na to nebo ne. Pochybovat. Ty vole, on jede dál. On jede dál. To není možný. Jo, to není možné. To není možný. A tam ještě jednou dělej. Ať to rychle sníš. Dělej. Ty vole. Už jenom 7, 6, 2, 4, už jenom 7. Hoď to všechno do huby. Hoď je tam celý. Ať to máš rychle za sebou. Kubo, ať to máš za sebou. To není možný. Ty vole, to je zabiják. Napij se. Pořádně to na dole. Ty vole, už jenom cejku bude všichni. A snad to dá jako dobré. Tak.
jenom jedna. 12 feferonek a zapíje budvarem 16 stupňovým. Frajer, frajer. A na ex, to na ex, zapij to pořádně. A exovka, 16. Kubo, to bude na internetu, ty vole, to tam. Tak počkej, natočíme. Na talíři nic. Kuba rozpálený, usměvavý. Jsi dobrý. Tak to pisku do 5 můžeme jít. Dělej ty vole. Píši. To nechci dopít, to je 16. No, tak Standa říkal, že na to nemá. On si žere feferonky, nevypije pivo. Nedáš to pivo. Takže Standa vyhrál, no. Nebo tak Standa vyhrál. Jistě to dám, a ne? Ve vodní 12 feferonek. Ty vole, ale bacha, bacha. Já jsem řekl, že to nedělám. Ale pozor, protože Kuba pije dál. Nevěřím. Na 2x Kubík. Tomu nevěřím, nedám. Kubík to dopije. Teď si krknul, ale to nevadí. Kubíku, ukaž mu. Dělej, Kubo, kopni to tam. Ukaž mi hospodu, nedělej, vole, tak tady, vole, Dělej, dostaneš tříku, až to dopiješ. Tady. Tak Kubíku, Kubíku, pijeme. Já jsem řekl, že to nedá prostě. Ale mám taky od toho, aby to dal. Jinak je to ale to bývám si. Není to srap, pozor. Kuba ožil. Kuba jede, ano. Ukaž prázdnou stajku, Kubo. Ty vole! Není možná, není možná. Tak to jsi mě překvapil. Gratuluj. Ale někam jinam. Kubo, zamávej mi. Ne, podívej se na mě, to by bylo. A řekni, že jsi good. Good? Good? Udělej pápá, pipi. Papa pípi. To bylo pro